Ahojte, vítám vás u dnešního videa a dneska je to Toka Boka, zlá starší sestra part 2 a jmenuje se to návštěva vodního parku. Již tak už jdem, ne? Jo, ale první se musíme teple oblíct. Zase, jo, nemůžeš tam zmrznout. Tak jo, tak já se do první obléce se obleču toto. Tak, co se oblečeš ty? Já si obleču toto. Ty se oblečeš toho zajíčka, že? A na ty. Jo. Ale už jsem v tom parku byla. Proč tam musíme jít znovu? Ty se oblečeš tohle. No, protože Natálka tam ještě nebyla. No to je důvod, proč jste vzali i mě. Jo je. Natala, dneska tě nebereme v kočárku. Tak jo. A už mi laskavě vrať moje oblečení. Jo, ježíš, promiň. Tak došla na tu hromádku. Tak jdem. Takže my se nacházíme ve vodním světě, tak a je to první část. Tak, tady si můžeme ulovit nějakou rybku nebo si něco koupit. Máme koupit určitě nějaký háček. Dobrý den. Dobrý den. Chtěla bych si koupit 2 háčky. Není problém, vyberte si tyto. Platím kartou. Jo, nashledanou. Holky, nechcete koupit banány? Jo. Já si dám jahodový. Tak já ti ty háčky podržím. A já si dám čoko. Hej. Ten jsem si chtěla vzít já. Promiň. Ale holky, nebuďte na sebe ošklivé. Jo. Já si vezmu banánu, teda jahůdkový. Hej, ten jsem si chtěla vzít, jo. No tak, nebuď na ní tak zlá, jo, nebuď na ní tak zlá. Jahodový jsem si vzala první já. A fuj, spadl mi. Bleh. Koupíme ti novej. Proč ji koupit jako novej? No, protože si ji hodila na zem. Je moc dobrý. To jsme rádi. Už mi dejte háčky, jdu si vylovit ryby. Hej. Co je? Vylob mi tyhle 2 ryby. OK. Proč jsou stejný? Fuj. Hej, tady máš. Co? Moje karta. Ale tak nám na plavbu radí. Hej, pojď sem. OK. Zavosíme loďka in. I can do one. Jakože oni si povídají. Haha, jo, super, jedeme.
Milučka i na zem. Můžete vystoupit. Dejme aspoň ty brýle. Chci jít do vody. Co je tady? Proměním se v mořskou panu. Nikdo mě nepozná. Ahoj, mami. Kde je Natálka? Omlouvám se, možná se vylodila. Naty. Ostáme didlučka na znovu. I can do. Proč jsi tam hodila? Co? Já to neudělala. Tak jo, jdeme do další části vodního parku. S tebou si to ještě vyřídíme. No jo. Dorazili jsme do restaurace. To je hezká dívka. Mami, běžte dopředu. Tady máte kartu. Dobře. My ještě chvilku počkáme. Jsem maloučka. Já se jmenuji Denis. Tina. Rád tě poznávám, já tebe taky. Ahoj, uvidíme se, až půjdeme z restaurace. Radši s tu kytku ven. Dobře. Sedněte si vedle sebe, co? Já nebudu sedět vedle toaleťáku. Dobře. Dobrý den, co si dáte? Vítejte u Krill Grill. Co si u krabího grillu, co si dáte? Já si dám chobotnicové pyré, já si dám to krabí omáčku, já si dám krabí hot dog a já si dám špís. Dobře, hned to bude. Tady to máte, děkujeme. Dobrou chuť. Mě to nechutná, za to fakt platit nebudu. Ahoj. My se moc omlouváme, ale nemůžeme zaplatit. To nevadí. Jdeme tam. A teď jdeme do další, poslední části vodního parku. Dobrý den. Co si, prosím, 3 vstupenky. Od kolikať máte, tedy do kolikať máme zdarma? Do 6, jo, tak to je v pohodě, jí jsou 3 roky. Takže 3 lístky, dobře, lístky se nedávají, ale prostě tak. Koupíte si něco, můžu tričko a balónek? Dobře, tak prosím 1 tričko a balónek. Dobře. Máme, já si taky něco vezmu, papírovou masku. Aha, tak to nechci teda. Já si chci červený balónek a převleču se. Dobře, jako to nějak nevezmeme, jo, dobrý.
Tak super, můžete navštívit vodní svět. Je tady se přispívá, tak já přispěju. Super. Tak, teď můžeš vybrat. Já chci červený a modrý a všecky. Ale teď tam ty zlutý nebyly. Chci znovu. Hej, Tricku, musíš tam nechat i místo pro ostatní. No. Tak, super, jdeme, děti. A čem koukejte se v téhle truhle. Ježiš, zajímá se v pohodě. Nás to třeba zajímá, zlatíčko. Jdu se podívat dál. Tady je teprve něco zajímavého. Laboratoř. Ní, tady máš kartu. Miluji laboratoře. Teď se omlouvám. Mě to potřebuješ. Tak to vede leba. Ano, dáme si ji na podstavec, jakožto podstavníčky. To se mi vyhodilo. To nikdo neviděl, tak tohle to šňáček nedržel. Super. Tak jdeme. Jdeme. Kde máš svoje oblečení? Teda ani ne svoje. To, co jsem ti půjčila. Tak, asi už půjdeme domů. Tak jo. Jo, konečně. Jdeme domů. Tak my už jsme doma, my se jdeme převlít do pyžama. Jo, ježiš. Já mám kde pyžamo? Jo, tady. To není moje pyžamo, to je tátovo. Jo, vydrž. Kde mám plenačku? Tam, kde si ji dala, malý skřítku. Tak, můžu tě uložit. Se jdu taky převlít. Dobrou mami, dobrou tati, dobrou toaleťáku. Ale fakt neříkej tak, když je konec. Tak, my moc děkujeme, já moc děkuji, že jste se na tohle video dívali a příště bude pár skřič. Tak čau.